Dobrý večer. Tak jestli bude kultura ještě chvíli takhle na bodu mrazu, tak já si reálně myslím, že tady všichni po té umělecké stránce normálně zakrníme. Ještě, že jsou takové kapely, jako je třeba kapela Vohnout, které se nevzdávají a i v téhle době dál tvoří. Konkrétně pánové představují nový videoklip k písni Umění a je to jako velký umělecký odvaz. Milí fanoušci herečky Terezy Kostkové, na svou oblíbenkyni se můžete těšit už brzy v připravovaných pořadech naší televize. Nedávno dotočila nový seriál Hvězdy nad hlavou a teď byla jedním z prvních hostů na natáčení nových dílů oblíbeného pořadu Máme rádi Česko. Jako plánovat v této době, že znovu založíte hudební kapelu a budete vyprodávat kluby, tomu říkám odvaha. Ale znáte to prostě, když vás někam srdce táhne, ani korona vás nezastaví. Herec Vladimír Polívka je toho důkazem. Zpěvák a frontman kapely Olympic Petr Janda nám ukázal svého bobáska. Já myslím, že jako lákavý úvod k reportáži to úplně stačí, ne? No to, že jsme si u toho povídali o kytarách, je detail. A na závěr mám pro všechny fanoušky pořadu Jak se staví sen dobrou zprávu. Pilně pro vás natáčíme další sérii, tedy volné pokračování, které se jmenuje Postav si sen. A nové díly uvidíte už 22. února, samozřejmě tady na televizi Prima. Natáhnu sportovní mikinu a těším se na vás. Teď si užijte hezký zbytek soboty a naschledanou.